ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Veleslav. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Bořislav. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Davidská.
Davidska. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Přestup na linku B. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. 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 Příští stanice Strašnická.
čeká. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Depo Hostivař. Hostivař. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminus station. Please exit the train.